Nešlo o to, jaká bude cena toho plynu, ale to klíčové bylo, zda ten plyn vůbec jako Česká republika budeme mít. Donutili jsme obchodníky s plynem naplňovat zásobníky. Kdo má potíže s cenami energie, ale třeba i s cenami potravin, tak má možnost si požádat o různé typy sociálních dávek. Nejsme žádná malá země, na které vůbec nezáleží, kterou nikdo neposlouchá. Chovat se normálně, racionálně, vědět, co chci, mít respekt tomu druhému a současně se snažit prosadit svoje zájmy, to je prostě cesta, která se osvědčuje nejenom na té evropské politické rovině. Musíme si ty věci pojmenovat pravdivě a musíme si říct, jak to opravdu s plynem je. A ta situace byla opravdu velmi vážná a v první řadě přes to, co se různě píše a co čtu v komentářích, nešlo o to, jaká bude cena toho plynu. Ale to klíčové bylo, zda ten plyn vůbec jako Česká republika budeme mít. Zda budeme mít dost plynu pro domácnosti, dost plynu pro náš průmysl, pro podnikání. A to byla ta klíčová otázka. Dnes už mohu odpovědět, že plyn mít budeme a že tu příští zimu zvládneme bez ohledu na to, jak se zachová Rusko. Ale to podstatné je, že Česká republika zatím byla z 97% své potřeby plynu závislá na Rusku, což je podle mě velká chyba. Je to určitá lhostejnost nebo nekompetence předcházející vlády, která tu situaci nechala takhle daleko dojít. A jednoznačně se ukazuje, že nemůžeme hledět jenom čistě na ekonomické aspekty, musíme hledět vždycky i na ta bezpečnostní rizika, která se s energiemi pojí, protože když na ně nehledíme, tak nakonec v tom důsledku je to celé ještě dražší a může se nám stát to, co nám hrozilo teď, že by Česká republika prostě plyn neměla. My jsme prakticky od nástupu naší vlády dělali všechno pro to, abychom energetickou bezpečnost zvýšili. Pokud jde o plyn, tak jsme udělali věc, která je neobvyklá. Koupili jsme za 8,5 miliardy korun zásoby plynu do státních hmotných rezerv, abychom měli jakousi železnou zásobu, kdyby bylo nejhůř. Donutili jsme obchodníky s plynem naplňovat zásobníky. Velmi rychle a způsobem, který tu nemá v historii obdoby, takže dnes máme naplněné zásobníky na území České republiky z 80%. To tu nikdy v minulosti v tomto čase nebylo a tím jsme připraveni na zimu. Udělali jsme další krok, prostřednictvím společnosti ČES jsme zakoupili kapacitu v LNG terminálu v Nizozemí a nejenom tu kapacitu v tom terminálu, to by nestačilo, ale i přepravní cesty, které nám umožní ten plyn dostat do České republiky. Kapacita, kterou jsme získali v Nizozemí, tak pokrývá zhruba třetinu roční spotřeby. Takže dnes mohu říct, že jsme připraveni a i kdyby Rusko zastavilo Nord Stream 1 úplně, tak si s tou situací Česká republika poradí. Samozřejmě, že to jednoduché není a nebude. Je úplně jasné, že my jsme země, která leží uprostřed kontinentu, na konci všech těch propojení, nemáme moře, to je všechno z hlediska plynu vlastně dneska nevýhoda. Takže jsme závislí i na solidaritě s ostatních zemí a na dohodě s nimi, proto jsme také uzavřeli dohodu s Německem o vzájemné podpoře a solidaritě v případě nedostatku plynu, proto jsme zahájili jednání s Polskem o plynovodu Stork 2, proto jsme jednali s Německem o tom, abychom měli v nově budovaných LNG terminálech také kapacitu pro Českou republiku a děláme tyto i bilaterální kroky se zeměmi, které nám při řešení tohoto problému mohou pomoct. A současně využíváme toho, že jsme předsednická země, že máme autoritu v Evropské unii, proto jsme se významně podíleli na tom rozhodnutí, které v těchto dnech Rada Evropské unie na návrh komise přijala, a to je to, že se státy zavazují, že už uspoří
15% spotřeby plynu a současně se zavazují k solidaritě, která je právě výhodná pro země, jako je Česká republika. A i ta úspora je důležitá, protože my se chceme co nejrychleji jako Evropa zbavit závislosti na ruském plynu a to je zrovna pro Českou republiku klíčová věc, protože my patříme z tohoto hlediska k těm nejohroženějším, nejzávislejším zemím a tato evropská politika, na které se spolu podílíme, tak ta nám vyhovuje, že odpovídá zájmům našich občanů a našich firem. Samozřejmě ceny energií se nedají jednostranně ovlivnit z jedné země. Ten trh je propojený, to je potřeba vědět. Česká republika není žádný izolovaný ostrov a nedává to ani žádný smysl. A protože ten obchod s energiemi je otevřený, tak to i znamená, že na nás dopadá to, co se děje na světových trzích. Proto ta cena energie roste prakticky ve všech evropských zemích. To, co my můžeme dělat, je, že pomáháme lidem a pomáháme firmám, které se dostávají do takové situace, že si sami nemohou pomoci. Proto jsme pro občany vytvořili Deštník proti drahotě, kde nejenom kdo má potíže s cenami energií, ale třeba i s cenami potravin, kdo se prostě dostává se svým domácím rozpočtem do potíží, tak má možnost si požádat o různé typy sociálních dávek. Rozšířili jsme množství těch, kteří mohou požádat o příspěvek na bydlení. Zjednodušili jsme celý ten byrokratický dokazovací proces, takže dnes na to dosáhne opravdu snadněji mnohem větší množství lidí. Udělali jsme taková opatření, jako je 5000 příspěvek na dítě, které začnou dostávat rodiny do průměrného příjmu domácnosti už v průběhu měsíce srpna. A připravili jsme také úsporný tarif, což je něco velice důležitého, protože úsporný tarif pomůže opravdu všem, aby si poradili s cenami energií. Je to tarif, který vlastně garantuje určitou sníženou cenu podle toho, jaký mají typ tarifu jednotlivé domácnosti, prakticky pro všechny. A protože se s tím pojí i další krok, který jsme udělali, a to je odpuštění poplatku za obnovitelné zdroje energie, respektive ono to znamená, že tyto náklady na sebe bere stát, tak to odpuštění poplatku za obnovitelné zdroje energie pomáhá jak lidem, tak pomáhá také firmám. A je to právě ta pomoc, po které podnikatelé nejvíce volali, aby stát odpustil tento příspěvek, že to zase snižuje pro všechny cenu energii. Takže děláme spoustu konkrétních opatření, která jsou velmi promyšlená, protože my na jedné straně musíme hlídat to, abychom, nebo musíme se starat o to, abychom pomohli těm, kteří se dostávají do potíží. Já jsem někde řekl, že stát nenechá nikoho padnout, řekl jsem to i ve svém projevu k České republice, a to platí, nenecháme nikoho padnout, ale současně musíme hlídat to, abychom se chovali jako stát hospodárně, abychom si se příliš nezadlužovali, abychom neroztáčeli tu inflační spirálu, která lidem likviduje úspory. Na co má každý nárok, že jsme toho udělali opravdu hodně. Lidé se často ptají, na co mám nárok a kde se k tomu mohu dostat a je nějaká pomoc i pro mě. Na to jednak odpovídá Deštník proti drahotě a webové stránky, ale my připravujeme i novou kampaň, která lidem opravdu ukáže, na co mají nárok, kde o to mohou požádat, jakou formou, tak, aby to bylo pro všechny co nejsnazší a skutečně mohli využít té podpory, kterou tady naše vláda, český stát připravil. Myslím, že první věc, která tady je důležitá, je, že musíte vědět, co jsou vaše zájmy, co jsou zájmy České republiky a co vlastně konkrétně chcete prosadit. Moje zkušenost s Evropskou unií je taková, že tam nefunguje takové to, a to je všechno špatně a ne, a to se nám nelíbí. To jako ano, to člověk může říct, ale ničeho nedosáhne. To, co ale opravdu přináší výsledky, je vědět, co chci, vysvětlit,
přátelům, partnerům, dalším reprezentantům dalších zemí, proč nám třeba nějaké rozhodnutí dělá problémy a chceme ho změnit. A pak si taky vytvořit koalici těch, kteří mají podobný názor a společně tu věc prosazovat. A my jsme úspěšní právě proto, že tohle všechno dohromady děláme. Že jsme si uvědomili, že jsme středně velká země, že nejsme žádná malá země, na které vůbec nezáleží, kterou nikdo neposlouchá, že jsme začali mluvit jazykem, kterým ostatní rozumějí, že vysvětlujeme naše věci věcně, racionálně, prosazujeme tímto způsobem naše zájmy, že jsme schopni si vytvářet koalice a já jsem se prostě schopen domluvit s německým kancléřem na společné pozici, pokud jde o plyn, protože to se týká obou našich zemí, stejně jako s francouzským prezidentem, zase na pozici, která se týká prosazování jaderné energie. A když tohle všechno děláme dohromady, tak to přináší ty potřebné výsledky. A ještě možná jedna věc je důležitá. Já často poslouchám, že prostě se nevyplácí hodnotová politika a že vlastně tohle tam vůbec nehraje roli a že všichni se máme chovat jenom jako co nejsobečtěji a tak. A ono se ukazuje, že toto není pravda. Že za prvé hodnotová politika, kterou jsme třeba uplatnili ve vztahu k ruské agresi, nám přinesla velký respekt a uznání a pomáhá nám při tom praktickém vyjednávání. Způsob, jakým jsme dokázali přijmout jako společnost uprchlickou vlnu z Ukrajiny, jak jsme se o ty lidi dokázali postarat, a teď nemám na mysli jenom vládu, ale celou společnost, nám přináší respekt našich zahraničních partnerů a usnadňuje to vyjednávání a přesvědčování o tom, co jsou potřeby České republiky. Takže i toto bych k tomu přidal. No a samozřejmosti jsou rozumné, neformální, přátelské vztahy s jinými premiéry a prezidenty, a stejně tak moji kolegové na té ministerské úrovni musí mít tyto neformální vztahy, které vlastně vytvářejí ten pocit důvěry a to, že ti lidé potom mnohem snadněji naslouchají tomu, co říkám nebo co říkáme, a berou to vážněji. A já myslím, že to není žádná věda, že prostě chovat se normálně, racionálně, vědět, co chci, mít respekt tomu druhému a současně se snažit prosadit svoje zájmy, to je prostě cesta, která se osvědčuje nejenom na té evropské politické rovině. Je docela obvyklé, že tam, kde existuje ten pocit důvěry a spolupráce, takže si skutečně říkáme křestními jmény. A vůbec moje zkušenost s tou evropskou politikou, jsem řekl schválně tou evropskou politikou, protože jsem myslel naprosto konkrétní politikou v Evropské radě, které se účastním, je taková, že řada těch jednání je velmi neformálních a velmi věcných. A to si myslím, že je jako dobré, nebo mně se to aspoň líbí. A současně já jsem přišel do Evropské rady v takové zvláštní situaci, kdy nejprve se začínaly objevovat problémy s energiemi a s rostoucí inflací a pak to všechno ještě přebyla válka, ruská agrese na Ukrajině. Takže je to trošku specifická situace, kdy vlastně se všichni snaží o to dosáhnout společného řešení, dosáhnout toho řešení, které nás sjednocuje, což tam samozřejmě dřív nebylo, ale to taky vede k tomu, že si navzájem víc nasloucháme. A to mně připadá taky jako výhodné a dobré a možná i to nám umožňuje prosadit hodně zájmu nebo prosadit hodně takových řešení, která vyhovují České republice. Já jenom připomenu, taxonomie, velký úspěch, v taxonomii je vyjmenováno jádro, což pro nás je naprosto zásadní, výjimka na ropu pro Českou republiku, velmi důležité rozhodnutí pro to, aby u nás bylo dostatek pohonných hmot. Podařilo se nám upravit obchodování s emisními povolenkami, tak aby ta cena tak nelítala a současně si vydobít nebo získat
určitou výjimku pro české teplárenství. Podařilo se nám dosáhnout, myslím, velkých úspěchů, pokud jde o plyn, o těch jsme tady už mluvili. Že těch příkladů je celá řada, kdy prostě dokážeme v rámci Evropy prosadit svoje zájmy tak, aby to vyhovovalo českým občanům a českým firmám. No a to se dá odpovědět nějakým vtipem, jako třeba zachovat si chladnou hlavu nebo něco podobného, ale já to opravdu nechci zlehčovat. Ta vlna veder zasahuje dnes celou Evropu, mnohde jsou dosahovány rekordní teploty, čelíme požárům, sami máme teď zkušenost s obrovským lesním požárem v Národním parku České Švýcarsko s velkými škodami. A to všechno jsou důsledky určité změny, která tady nastává. My dlouhodobě můžeme pozorovat už na některých místech České republiky, třeba na Jižní Moravě, odkud jsem, problémy se suchem a tak dále. Jsou to věci, které není možné podceňovat. Musíme se chovat odpovědně a rozumně a odpovědná politika vůči životnímu prostředí. To je politika, která je blízká i konzervativně a pravicově smýšlejícím lidem a takovou politiku chce naše vláda dělat. A my jsme tady v tom rozhovoru mluvili o zbavení se závislosti na ruských surovinách nebo ruské energetice. To jsou vlastně fosilní zdroje, takže by se dalo říct, že ten cíl derusifikovat naši energetiku, ne, teď nemluvím o české, ale o evropské, znamená současně dekarbonizovat evropskou energetickou politiku a to je cíl určitě rozumný a reaguje i na to, co se kolem nás děje.